No, tady Pajda, čau. Tak, já vás všechny zdravím u svýho dalšího roztřeseného motovlogu. A no, jsem zvědavý, jestli to půjde, protože jsem řešil opět, že jo, mikrofon. Rád to, že to nahrává. Tady to vypadá asi, že taky. Mám mikrofon od DJI, nevím, jestli jsem to minule zmiňoval, ale furt mi blbne to párování. Prostě zapnu kameru rovnou na nahrávání, když vidím něco pěkného, a ono se to prostě nezapne kolikrát. Takže jako uvidíme. Jo, dneska je neděle, chcanec jako kráva byl. Jsem chtěl dopoledne, bylo hnusně, bylo krásně, ale šílený vedro, takže jsem se na to vybodnul. A pak byl slejvák šílený, no a jsem říkal, prdím na to, a teď se udělalo líp, tak se pojedu ještě projet. No jinak, kdo sleduje nějak moji stránku YouTubeovou, mám tam brutální množství odběratelů, asi 13. Hele, a z toho jako jsou 3 fakeový profily moje, že jo, abych se nepřipadal tak blbě. Tak jsem teď byl v Černý Hoře s kamarádem, s Martinem. Dali jsme za 6 dnů nějakých 3,5 tisíce kilometrů a bylo to krásný, úplně suprový, takže já jsem teda původně tam kameru brát nechtěl, abych si prostě to užil, a je ten stránek nějaký povolený, sakra. Abych si to užil, jo, ale nakonec jsem jí vzal, jsem něco cvaknul, něco se povedlo, něco ne. Sestříhal jsem to prostě s hudbou, no, a když to někomu bude líbit, tak to, no, tak jedině dobře, já budu rád. No a dneska valíme kam? Asi na takový nějaký kolečko klasický tady po jižním Plzeňsku, nebudu to řešit, nebudu to komplikovat. Nechci moc daleko od baráku, protože když by začal zase, jo, počkej, tady chci, ne? Když by začalo pršet, tak ať se dostanu rychle domů. Nerad jezdím v dešti. No, takže jsme byli v Černý Hoře. Docela jsme si užili s tou kočičkou. Jednou mě teda nechala stát v Maďarsku, kdy mi přestalo fungovat řazení, že jo? Tady ten Kliktronik, ten válec, který mám. A přestal fungovat, no, už nevím přesně v jakých to bylo místech, no, ale byl jsem, že jo, nasranej. No a tak jsme šli po CDčku a on tam byl předsvaklej kabel. Jo, jak se prostě dělalo něco pod sedačkou, špatně se tam naskládaly kabely, tak toho to prostě uťaflo. No, ale nebylo to vidět, takže když jsem se v tom hrabal prostě jako víc, tak najednou mi zůstal, že jo, kábel v ruce, no, takže jsem říkal, tak dobrý. Tak jsme to opravili a já jsem úplně šťastný, že ta Duvča pokračuje, tak jsem tam začal úplně řvát. Já ti dám, ty svině, že mě necháš stát v Maďarsku. No, Martina to pobavilo, kamaráda, že jo, ten se tam chechtal úplně na plný koule, takže dobrý, no, dojeli jsme, pak už to bylo tak nějak dobrý. No, trošku jsem bojoval s posedem na motorce, zjistil jsem, že musím opravdu blíž, mám tady představce daný nový, no, ale nepomohlo to úplně, jak jsem myslel, takže mám někdy v těch vracákách, když jsou úzký a hodně utažený, tak tam mám problém to vytočit.
Takže, ale dobrý, to se ještě poladí prostě, takže pohoda. No a tak, no, jsme v Třešticích. Já nevím, kam pojedu, někam za nosem, k Latovi, pak se uvidí. No, pak se uvidí. Čau, takže já jsem tam dal střih s nějakou hudbou a hádejte proč? No, protože mi zase opět našel mikrofon, že jo, takže furt dokola. No, ale největší sranda je, že jsem objednal z Alzy mikrofon s káblem přímo od DJI, takže jsem si řekl, OK, tak bezdrát jako na ten kašlu, že jo, prostě. A je to nespolehlivý, takže jsem objednal kabelový mikrofon a největší sranda, přišel mi a říkám si, dobrý, zkusím naposledy ten bezdrátový. Hele, a on jde. To je zákon schválnosti, on jde. A jde prostě pořád. Takže já nevím, dám tomu asi poslední šanci a uvidíme, no. Teď na ní mluvím, vypadá to, že to nahrává. No a jinak dneska je neděle. Ten motovlog jsem točil minulý týden v neděli a já nemohl spát dneska ve 4, už jsem byl vzhůru, tak jsem si říkal, půjdu se projet, než bude takový horko. No a vezmu to tady asi na Rabí a mám takový malý překvápko, tak nevím, jestli na něj dneska dojde. Uvidíme, snad jo, no. Začíná být teda pekelný vedro. No, tak jo.
jinak, abych dokončil tu myšlenku toho vlogu, tak nezdrav, no. Tak jsem hodnotil tu dovču, prostě bylo to skvělý, úžasný. Když jsme vyráželi o 2 dny díl, já jsem měl velký problém s motorkou, s řazením, s tlačítkama, bylo toho moc a chtěl bych tímhle poděkovat Švícovi, protože je to prostě frajer. Byl schopný to dát dohromady, když to neměl zkušenosti a bylo to prostě hodně vyčerpávající, hodně narychlo, ale podařilo se a ten borec mě prostě zachránil. Ten borec mi prostě zachránil dovolenou, že jo. Jinak mimochodem skvělý mechanik, takže Švíco, díky. A no, my jsme to s Martinem konzultovali, tu naší dovču, bylo to fajn. No a už jsme naplánovali druhou, že jo. A ta druhá by měla být přelom července, srpna. A chceme jet do Francie. Já jsem tam byl teda na těch místech, jsem jezdil s autobusem, byl jsem tam s lidma a prostě jsem si řekl, že na některé místa se chci vrátit. A jedno z těch míst je hodně speciální a je to Arromanches ve Francii a je tam Omaha Beach, že jo, památník amerických vojáků padlých, den D. A já jsem tam, když jsem tam byl naposled, tak to bylo v době, kdy se mi jako začal ten slim hodně líbit. V té vojenské barvě. A to docela zvláštní, protože já se spíš považuji za pacifistu, nemám rád násilí a vojáky a tohle. A přitom jezdím na takovýhle můj jakoby vojenský motorce, no to je srandace. No ale každopádně v tom Arromanches je krásný. Je tam muzeum, prostě jsou tam různý tanky a vlajky a venku jeepy a prostě kdo tam byl, tak asi ví, že to tam je moc hezký. Plus ten hřbitov, že jo, s těma bílejma křížema. No a po cestě, že jo, takhle no, je v plánu prostě Normandie a chceme tam jet na Mont Saint-Michel. Etretat, to je město, kde jsou prostě takový obří útesy, třídový asi, nebo nevím, je to moc hezký. A potom to chceme tlačit dál prostě na Bretaň a tam máme taky nějaký místa najít, takže jo, takže uvidíme, jestli to klapne, ale smí být takovýhle šílený horka, protože já nevím přesně, jakou toho Atlantiku, co jsem tak čet, tak by to mělo být průměrné teploty někde okolo 24-25 stupňů, což jako je fajn, že? Ale pokud by byly nějaký jakoby úplně morbidní, že jo, tak se na to asi vykašlem a pojedu radši do Norska, nebo nevím. Jo, takže, no uvidíme, ale jak mi to tam pošle, ty, no jasně. Co děláš? No, on mě asi neviděl přes tu řídku, no, to je pravda. A dobrý, nebudeme hrotit. No, takže tak, no, uvidíme, jestli to klapne ta dovča. Jsem koukal na gumy, na to, že teda mám na nich najeto nějakých 5,5, tak úplně ten vzorek docela mizí, no. Já myslel, že vydrží díl, teda. No, uvidíme, říkali lidi, že ty mecelérky, ty 666, že by kolem 10-12 měli dát, tak uvidíme. No, jinak asi budu muset udělat znova volej. No a takový ten běžný servis prostě. Je tady příjemně. Tady je chládek, je krásně.
hodin? 8:30 ráno. Já myslím, že si tady někde prostě takhle tady pojezdím a prdím na to, protože bude horko a tak. Buchwerk, to jsou názvy. Buchwerk. No, už tady začíná krásná příroda. No, takže jo, takže to jsou plány na dovču. A uvidíme, co se podaří, nepodaří. No, asi kameru vezmu a budu jako točit trošku víc, nebo smysluplnějc. Uvidíme. Strekanice, Horažďovice. Jak nemám dneska vůbec náladu to honit. Co mi blbě sedí dneska, nevím proč. Čau kámo. Ty vole, telefon jsem ztratil, jo? Ty vole, ulítme telefon někde. Ty krávo, fakt že jo. Hele, tak to je neskutečný. Já ho našel. Ty vole, a teď ho otočím, ho bude úplně na sračky, ne? Ty vole, není. To není možný. Já malinko prasklej, ale já ho našel. Ty vole, to je pecka, ty vole. Tam stojím, že jo, s mašinou. No, 3 motorkáři projeli okolo. Myslíte, že někdo zastavil? No. Hele, ale to je úplně jedno, ale bomba, tyjo, mám radost.
Našel jsem Tidlifon. Ty jo, to tam stojím pěkně blbě, ale tak je to vidět z dálky. Takže to no, sranda. Tak já nevím, ale jako jestli mám dneska pokračovat, protože ty vole, abych nestratil ještě něco jiného, ale tam je někdo zastavil. Tak, dobrý, ne? To vypnu a pohoda. Se někdo jde ptát. Tak tohle bylo hustý. Zrovna tady mluvím o tom, že nikdo nezastavil. No, běžela ke mně paní taková pěkná, pokérovaná, hezká baba. A jestli jsem v pohodě a tohle to říkám, jo, dobrý. A ona, no já vidím, že pokulháváte, no tak jasně, no, že pokulhávám, když nemám nohu, ale to jí člověk, že nebude vysvětlovat. Říkám, jo, mám prostě jenom mi ulít telefon, tyjo. Ale já nevěřím tomu, že se tomu tak málo stalo, jako jo. A asi pojedu domů dneska radši, telefon mám v kapse, protože abych někde ještě, ty vole, nestratil tu motorku, ty vole. To by byla taky sranda. Já tete, jsou zážitky. No, myslím, že ten stojánek asi brzo pošlu na smetiště dějin, tyjo. No, ale paní úžasná, tyjo. No, tyjo. Tak asi domů, než ztratím ještě něco jiného. Je z toho jedné. Fakt, jo. Nebo já nevím, někam pojedu, kam pojedu. Nevím. Mám ten telefon, jo, v kapse. Ale tak prča, jako to já jsem nevěřil tomu, že ho najdu. A jel jsem okolo dvakrát a prostě jsem ho neviděl, že jo. Takže myslím, že tohle ten název Puchwerk si opravdu jako zapamatuju. Ještě jsem předtím říkal, jak to zní divně, že jo. A tak myslím, že na to nezapomenu, ale paráda, tyjo, že jsem ho našel. Jako je pravda, že jsem si chtěl koupit nový už. Na tím přemýšlím asi půl roku, ale do prčice, já tam mám všechny data, kontakty, videa, fotky. No, je tam to hodně, jako. No. Takže tady přede mnou měl být Kolinec, nebo jak se to jmenuje. No a ale tam už dneska pojedu asi po čtvrtý, že jo, protože já jsem se normálně jel podívat na to parkoviště, kde jsem začínal, jestli mi nevypadnul na tom parkingu, jo. No a pak mě osvítilo něco, říkám si, tyva, teď já měl zaplou kameru, že jo, takže jsem kouknul na kameru a je teda pravda, že já jsem ho neviděl přímo ulítnout, ale všiml jsem si toho asi snad 2 vteřiny potom, co ulítnul, že mi tady jak kabel, že jo, lítá, jo. Takže jsem se podíval na tom parkovišti, odkud jsem vyjížděl, kde mi ulítnul, dojel jsem tam, no, rozblikal jsem to, hele, a dobrý. A dobrý, jako, máme svůj telefon, tyjo, trošku vytuněnej, no, ale to nevadí, že jo. Ale je to stejně nějaký obyčejný Xiaomi, jo, tak 13, tak to bude Xiaomi Puchwerk. Jo, tady si ze mě budou dělat fakt blázny, tyjo, protože už tady jsem jako po kolikátý, že jo, no, teďka pojď.
Ach jo. No. A projedem se ještě. Ale už sem dávat fakt nebudu. Ty, já jsem ho jak blbě utáh tady prostě, jo. Pozor, tam je paní. Jo, ale tyhle 3 motorkáři a do prčic nikdo nezastavil. Až ta paní. Taková pěkná, pokérovaná. Sympatická. Jsem jí mohl říct, že se nepůjde na kafe. Tě. A ta druhá, to byla taky taková. 2 holky, no, někam jeli. Schválně si to místo poznám. Tě. To já to schválně nepovalím. Počkej, tady je teprve ten, že ta vesnice. Jo. Puchverk. Sranda. Jestli tady jsou nějaký motorkáři z Puchverku, nebo Puchverka, já teď nevím, jak se to skloňuje, tak zdravím. Vždycky, když tady přes tu vaší krásnou Gísku pojedu, tak se na to vzpomenu. Tady za tou zatáčkou, ne? Jo, jasně. Tady jsem stál, že jo? Tady u té mítiny. No, tady jsem stál a tady kousek jsem ho našel, no, někde v jedle místech. Pecka, ty vole. Xiaomi Puchverk, no, tak a máme pojmenovaný telefon aspoň. Bomba. Teď je blbý, že já sebou nemám ani vlastně, že jo, kreditku, jako. Jo, já tak strašně spolíhám na ten telefon, že když by, já budu potřebovat natankovat za chvilku, že? Z čeho, to nevím, když bych ho nenašel. Já nevěřím tomu, že fakt to přežil, no. A tak bychom taky mohli brzdit, když se šupci, že jo, nechceš, aby ti sebrali papíry, no. Nebo tady nebyla 50, nevím. Začíná být horko. Setáčky krásný a dneska úplně teda jako mazec.
north remembers my true name. No, takže jo, tak udělal jsem nějaký záběry rabí. Jak tady prostě celou dobu nic a teď tady budu jezdit auta. Ty. Takže takový nějaký zkušební, ještě se s tím učím, vychytávám to. No a je tady příjemně v tom stínu. Dneska má být 40. Je něco kolem 11. hodiny, takže já pomažu dom, hodím to do kompu, uvidím, jestli to za něco stojí, nebo jestli to stojí standardně za viliš. a dneska se už stačí, no. Zrovna jsem psal kámošovi, co se mi stalo s tím telefonem, tak když jsem vyndaval drona, tak jsem nemohl najít páčku. Nakonec jsem ji našel, jsem si říkal, ty vole, jak nestačí zase, že ztratím telefon, já ještě ztratím páčku z drona, takže ta se našla taky. Tak radši jedu domů, než tady ztratím tu motorku někde. Jo, tak jo, hele, mějte se, čau. No fear remains inside my spirit, only the heartbeat of ancient kings. Again from Aunefa.